Selena Gomez postla na Instagram fotku před domem, ve kterém strávila dětství. Ten je v texaském Grand Prairie a jakkoliv se Sel snažila dozvonit, nikdo nebyl doma. Taková odlehčená zprávička, místo zvířátek. Další důležitá fotka je z Justinova Instáče. S tím tetováním vypadá už skoro jako robot. Nás by ale spíš zajímalo, co si to tak mohl číst. My to typujeme na Romea a Julii v originále. Sebastian si užívá v Thajsku a mrkněte na fotku, kterou poslal všem svým faninkám, kterým zároveň slíbil, že brzy vyseká buchty, který měl už v 18 letech. No tak to držíme palce. A ve výčtu plavečkových foteček nesmí chybět ani Britney Spears, která chytá bronz neznámo kde, ale evidentně jí to baví. Tohle video je tedy dost podivný, ale proč vlastně ne?